jeden z východních členů Severoatlantické aliance ztratil část území ve prospěch svého souseda. Cílem Severoatlantické aliance je to území znovu získat a toto letiště, které se podařilo obsadit nepříteli, mu vyrvat z rukou, ovládnout ho a využít ho pro vlastní další následné operace. Operace, na které se podílíme, trvá 2 dny, konkrétně 27. a 28. dubna. Začala včera v odpoledních hodinách několika vlnami padákových výsadků, ať už z letecké základny Aviano v Itálii, odkud skákali američtí výsadkáři, včetně 3 českých výsadkářů, já jsem byl jeden z nich, a české vlny, českých vln, které probíhaly z letiště Kbely za pomocí letounů CASA. Ve chvíli se podařilo vysadit těch řádově 300 výsadkářů tady na plochu letiště Hradčany. Dobili jsme tu samotnou runway a nejbližší okolí, a dále pak opěrné body v okolí toho letiště, tak, aby mohla proběhnout ta druhá část operace, kterou tady právě dneska vidíte. To jsou ty přistávací výsadky letounů. Ta operace bude zakončena tou třetí fází, kdy poté, co budeme vystřídáni jinými jednotkami, tak ty výsadkáři budou staženi zase leteckým mostem zpátky do Kbel, respektive do základny Aviano v Itálii. Je tady řádově 200 amerických výsadkářů a řádově 100 českých výsadkářů. Jediná technika, která byla vysazena doposud, jste viděli ty 2 6-kolky, které patří výsadkovému praporu a které vyjeli z letounu CASA. Jinak je to všechno pěšky, nejsou tady žádný vozidla, což prostě je charakteristické pro výsadkové operace, kde si to musíme odběhat sami. Pro nás je to unikátní zkušenost, jak cvičit vojáky společně s americkými vojáky v netradičních prostorech. A to je vlastně odpovídá tomu reálu, který by v současném konfliktu naše armády společně čelili. Jsme rádi, že můžeme cvičit s americkou stranou, tohle už je několikáté cvičení, konkrétně 4. brigády a zejména 43. výsadkového praporu a bude to pokračovat dalším cvičením na konci tohoto roku, pravděpodobně v tom samém prostředí.